Co to máš, Kubi? Máš kočárek. Jedem! Ty máš kočík. Koukej, tady to bude jezdit líp. Takhle ho dáme, jo? Koukej, jedem! Takhle nám to tady kvete. Tady to teprve začíná kvíst. A tady to kvete. Tady je Kubík a něco nám nese, Kiti. Tak. Tak. Kubí, jak to je? Myšičko, myš, pojď ke mně. Blíž, nepůjdu kocourku, nebo mě? Sníž, good boy. Jak to je? Twinkle, twinkle, little. How I wonder what you are. Good boy. Abby. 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 Řekneš baby?